Tak, už to jede, už to pičí, kotel hučí do papučí, hoši a dcerky. No, krása velká. Takže, jak jsem v minulém videu říkal, kotel prostě vyhazoval pojistku. Tuto pojistku. A tak nějak sporadicky, šlo to týden, nebo dva dny, nebo celou topnou sezónu. A příčina byla odrušovací filter s vybuchnutým kondíkem. Dokonce to vyhodilo i hlavní jistič. Prý. Takže tak, to je vidět i na tom, jak ta pojistka, jo, jak zhořela úplně brutálním zkratem, že to bylo náhle. A k opravě bylo potřeba tři věci. Měřák, šrubovák a ten dekl, co všichni nosíme na krku. Někdy se tomu říká prej hlava. Takže tak, to vše z opravy. Kotel maká, mějte se, čau.